Zelfové. Konečně jsou tady. Noví Zelfové. Zelfové. Jeď na jedné vlně s oceánou, nebo si přeji něco zelfastického se Stardust. Sbírej Zelfy a získej super vzácnou Cleoket. Bav se s nimi. Jsou noví, jsou barevní, jsou zelfastičtí. Zelfové. Objev tajemství skřítků. Zelfové. Hračka roku v kategorii akční figurka. Nové Zelfy přináší Appline. Hračky pro tebe. Zelfové.